Přátelé, já nejsem takhle připraven, tak jako nemám žádnou prezentaci a nejsem zvyklý mluvit čtvrt hodiny, nýbrž déle. Ale pokusím se tenhle handicap překonat. Když jsem si to připravoval, tak jsem chtěl mluvit vlastně o dvou věcech. První, už to tady bylo naznačeno, když se necháváte získat, tak je dost důležité si uvědomit, do čeho se necháváte získat. Co to je za spolek, skupinu, do které vstupujete. A tady je velmi užitečné prastaré rozlišení, které pochází od Aristotela, mezi skupiny, které se zabývají, jak on říká, výrobou, poiesis, to znamená děláním něčeho užitečného, něčeho mimo. A proti tomu stojí ty lidské činnosti, které mají smysl sami v sobě. Jako je třeba hra, nebo život, anebo v té starověké představě politika. Tam, kde ta činnost má smysl sama v sobě, to jsou přátelské skupiny, kde se scházíte, protože se tam navzájem chcete vidět, jeden druhého rádi vidíte, nemá smysl nikam spěchat, nemá smysl nic optimalizovat, nic zdokonalovat, prostě jste rádi, že jste spolu. Ale od toho je potřeba odlišit ten případ, o kterém se tady teď nejvíc mluvilo, to znamená skupiny, které chtějí něco udělat. Něco, co je mimo ně. A ty se řídí docela jinými pravidly a já se k ním hned taky vrátím. Ale to, že je něco jiného dělat věci, které děláte pro ně samé, a kde tedy, jak jsem řekl, nemá smysl je urychlovat, jo, prostě nemá smysl se snažit přátelskou schůzku co nejvíc zkrátit. Nic na konci není, než to, že se rozejdete. A naopak všude tam, kde jde o nějaký výsledek, tak tam se tomu výsledku musí jaksi obětovat ledaco z toho přátelského. To je důležité také proto, že tam, kde se scházíme jako přátelé, nemá smysl například žádný velký leadership. Jo, tam může být to, že se jakoby někdo je veselější a rozběhne konverzaci, ale o nějaký leadership se tam nejedná. Kdežto tam, kde se chce něco udělat, tam vždycky ten leadership musí být a lidé se musí jaksi zvyknout na to, že tam někdo je lídr a někdo je ten follower, jak jsme teďka viděli. To není bezvýznamná funkce, jistě, ale je jiná. A od toho se také odvozuje, víte, že jo, tak dnes si myslíme, že v těch veřejných záležitostech demokracie je představa vlastně jakéhosi přátelského společenství, které žádný další účel nemá. A proto si může dovolit ten luxus, že ten nezbytný leadership si samo zvolí. Kdyby se tohle udělalo v továrně, jak se to zkoušelo kdysi v Jugoslávii, tak to moc dobře nefunguje, poněvadž ti lidé se jaksi si pletou přátelské sdružení s nějakou výkonnou činností. Tak a teď bych se rád podíval na ty vztahy, o kterých se tady také mluvilo. Samozřejmě si představujeme, že jaksi konflikty je něco, co nevidíme rádi. A pan kolega říkal, že se věnuje řešení konfliktu. Chci ukázat, a tak samozřejmě vznikají takové jaksi trošku utopické představy o společnosti bez konfliktu. A to chci ukázat, že je iluze. Žádná lidská společnost nemůže být bez konfliktu. Každý z nás, a dokonce i každý živý organismus, je vybudován na to, že se musí prosazovat. To určitá míra sebeprosazení je příznakem jeho nebo její životaschopnosti. To rád, víte, jsou organismy, které to dělají velmi agresivně, jako třeba dravci. Ale i tak jako míru milovný tvor, jako je třeba bříza, když se vám usadí na baráku,
tak se začne prosazovat do toho zdiva tak fest, že to zdivo rozvrátí. A kdyby to neuměla, tak není bříza, tak je síplá. Takže všude tam, kde jsou nějaké organismy pohromadě, je vždycky zaděláno na konflikty a u lidí je to ještě mnohem komplikovanější díky tomu, že lidé jsou velmi vynalézaví a schopní v tom dávat se dohromady. Takže ty konflikty nejsou jenom konflikty mezi jednotlivci, ale mezi skupinami a tak dále. A naopak těm skupinám ten vnější tlak, jak jsme slyšeli, prospívá. Když o tom pan kolega mluvil, tak jsem si vzpomněl na ten případ třeba Evropské unie. Dokud byla Evropská unie pod tím tlakem, pod tím společným strachem z komunismu, tak se držela pohromadě, vesele se integrovala. Dneska ten tlak polevil a teď všichni si říkají, no nebylo by nám nakonec lepší bez toho a tak dále. Takže společnost bez konfliktu není možná, ale zároveň chci říct ještě něco, ještě to, že není ani žádoucí. Už jsme slyšeli, to je také, Aristoteles říká, že vesnice nemůže být ze samých ševců. Vesnici mohou tvořit jenom různí lidé. Slyšeli jsme o té roli. A tedy ta společnost musí být vždycky rozmanitá a tedy také, a už tohle samo, dál zadělává na konflikty. Když jsem byl mladý, tak jsem pracoval ve zlatnický dílně a měli jsme tam jednoho takového strejdu, který nás pořád poučoval jako mladý kluky, jak je to v životě. A jedna z těch jeho moudrostí byla, víš, když se oženíš, tak to je vždycky mužské a ženská. Takže si pamatuj, každý manželství je smíšený manželství. Jo? Nemůže být jiné. Když vidím homosexuální páry, jak si říkám, hoši, tam něco chybí. Tam, no, nic proti tomu, ale něco tam chybí, když jsou dva stejní. Takže na konflikty je zaděláno a jistě, že konflikt je nebezpečný a zároveň to bez něho nejde. A teď, takže umění lidských společností, v kterém se lidé už tisíce let cvičí, je jakýsi moderně řečeno management těch konfliktů. Konflikt v té surové podobě znamená vlastně nepřátelství. Ten druhý mi překáží a bylo by nejlepší, kdybych se ho mohl zbavit. Buď toho zabít, nebo vyhnat, anebo aspoň nějak znehybnit nebo zneškodnit. Pro tohle je každý ten organismus nějak vybaven, že dokáže se prosazovat, ale zároveň je také, a zejména člověk je vybaven také jakousi opačnou schopností. Jsme tady slyšeli o přitažlivosti. Lidé jsou pro sebe přitažliví. K tomu jsme vybaveni spoustou věcí. Já jsem přesvědčen, že to, že člověk nemá srst, je především proto, že to zvyšuje ty možnosti komunikace. Tvář, muskulatura tváře a tak dále je neobyčejně bohatá a umožňuje nám dělat kouzla pomocí pouhé mimiky, podobně ruce a tak dále. Člověk je navíc vybaven tou schopností mluvit, dítě se patrně rodí s jakousi schopností naučit se jazyk, ne s tím jazykem, ale s tou schopností. A tím pádem se zároveň už také u člověka předpokládá, jazyk potřebuje jenom člověk, který má co říct. Že? A tedy už sama to podnícení nebo to uspůsobení pro jazyk, to, čemu Noam Chomsky říká language acquisition device, ukazuje, že ten člověk se narodí s tím, že bude mít co říct, že má jakýsi vnitřek, pro který potřebuje mluvit. A na malých dětech často vidíte, jak se celý třesou na to, aby mohli promluvit. Dítě se naučí mluvit, protože to potřebuje. Máte tu hezkou anekdotu o tom mladým lordovi, který oslavuje 12. narozeniny.
a všichni jsou smutní, protože je hluchoněmý. A když přijde na stůl polévka, tak mladý lord poprvé v životě promluví, řekne, polévka je slaná, příliš slaná. A teď se všichni žasnou, říkají, prosím tě, tak ty nejsi hluchoněmý. A říkají, proč jsi nemluvil? Až dosud byla v pořádku. Polévky byly vždycky v pořádku, takže nepotřeba mluvit. Ta řeč je teď pro člověka typický příklad, typický nástroj toho, jak si pomoct s těmi konflikty. A to první, co se s konflikty musí udělat, je jakoby utlumit. A na to si lidské společnosti vymysleli geniální zařízení, už je připraveno u některých živočichů, a to je teritorialita. To znamená, rozdělí si svá teritoria. Hájí si to své a celkem respektuje to druhé. Ta teritorialita je základem pozemkového vlastnictví a už ve starověku lidé věděli, že když se to vlastnictví rozdělí, tak se velmi utlumí příležitosti k násilným konfliktům. Platón má takovou hezkou myšlenku, že hraniční kámen, mezník, není jenom hranice mezi dvěma pozemky, ale výslovně říká, to je hranice mezi přátelstvím a nepřátelstvím. Kdyby tam nebyla, bude tam válka. Víme, že i u živočichů není pravda, jak si myslel třeba Hobbes, že ten základní stav společenství je válka všech proti všem. To dnes díky Lorencovi a jiným víme, že tam vždycky vznikne něco, čemu ti etologové říkali klovací řád. V té skupině se si každý ten účastník se naučí, komu musí ustoupit a naopak na koho si může dupnout. Ale to není žádný řád. Lidská společnost začíná tím, že si začne vyjednávat a začne tu první věc, kterou si vyjednává, jsou pravidla. Pravidla jsou geniální zařízení, kterým se ty konflikty dají regulovat daleko jemněji než těmi hranicemi. Kdybychom byli odkázáni jenom na hranice, tak by žádná společnost nevznikla. Bylo by to tak, jak si to někteří představují, že říkají, že moje svoboda končí tam, kde začíná svoboda toho druhého. To je těžký nesmysl, protože kdyby to tak bylo, tak žádná společnost nebude. To je představa, možná nějaký rančer si může říkat, až po ten topol si tady já dělám, co chci, a tam je divoký byl a ten ať si dělá, co chce. Tak to přece ve společnosti nikdy není. Naše svobody se překrývají, prolínají, všelijak do sebe lezou. Teď například já vás obírám o vaši svobodu, neboť tady povídám a očekávám, že budete mlčet tu chvíli. Tak vypadá společnost. A teď s těmi pravidly se dají dosáhnout takové, řekněme, tři stupně, které je docela... Ten první stupeň je jakési omezení prostředků toho konfliktu. Vychází se z toho, že ti lidé se dostanou do konfliktu a teď to první, co se řekne, je omezení těch prostředků, které k tomu použijí. A na tohle si lidé vymysleli geniální zařízení, které znají všechny kultury od nejstarších, a to je soupeřivá hra. Soupeřivá hra postaví dva subjekty, jedince nebo skupiny, kteří jsou postaveni do konfliktu a zároveň jsou v situaci, kdy jim nejde o život. Kdy z té hry, ať vyhrají nebo prohrají, nemají žádný prospěch ani ztrátu, kromě té herní. Mluvím samozřejmě o amatérské hře. Až do nedávna se to rozumělo samo sebou. Teprve televizní doba přinesla profesionály, herní profesionály. Tohle je situace, to je řekněme situace soupeření. Ty soupeřivé hry, tak některé se od toho násilného konfliktu liší jenom velmi málo, jako třeba box. A taky bychom většinou ani neřekli, že to je hra.
ale i když sledujete hokej nebo fotbal, tak tam dost drsný. Že? Některé hry se snaží právě aplikovat ten princip teritoriality. To znamená, mezi ta dvě mužstva napnou síť. Tenis nebo volejbal jsou velmi jaksi noble hry, protože se ty hráči k sobě nedostanou. A tedy nemají příležitost, aby si ublížili. Ale pořád je to tak, že ti hráči vlastně zároveň sami sledují své cíle a zároveň brání těm druhým v tom jich dosáhnout. Jo, to soupeření je po mém soudu charakterizováno tím, že máte jak obranu, tak také útok. Jsou situace, kdy se od tohohle dá pokročit ještě o kousek dál a tam vznikne čistá soutěž. To znamená, ti účastníci mají dosahují nějakých měřitelných výsledků a jeden druhého se nesmějí dotknout. Typicky třeba v lehké atletice, kde jako ti sprinteři běží každý ve své dráze, nesmějí se jeden druhého dotknout. Čili každý jako každý má dosahovat nějakého výkonu, ale nemůže těm druhým bránit v tom, aby těch svých výkonů dosahovali. To je velký rozdíl, který je samozřejmě jaksi v běžné praxi těžko prosaditelný. Víte, jaký je problém s tím udělat férovou soutěž? Protože to pokušení kazit těm druhým tu jejich hru je strašně silné a v tom reálném životě, kde se nehraje jenom o vítězství, je na snadě a velmi časté. Takže, ale přece tady se začíná ten vztah překlapovat a v té čisté soutěži už nemůžeme mluvit o nepřátelství. To už není nepřátelství. No a tam teprve tady se začnou uplatňovat ty pozitivní schopnosti člověka, dávat se dohromady. Mluvili jsme tady o spolupráci. Spolupráce znamená společný cíl, něco, co znamená ty synergie a tyhle ty věci. A když se podaří, tak se může stát, že se jakoby dál prohloubí do něčeho, čemu říkáme odjakživa přátelství, kde se člověk může, se projevuje třeba v solidaritě, kde člověk naopak, ne že ztráta toho druhého je můj zisk, ale naopak, zisk toho druhého cítím také jako svůj zisk. No a tohle je něco, co když se podaří, aby vydrželo i ve zkouškách, v krizích, když věci nejdou dobře, tak může nastat ten kýžený stav přátelství, kde, říká Aristoteles, už není potřeba ani těch pravidel. Ale pozor, tohle si může ta společnost dovolit, až když projde touhle složitou klikatou cestou, když se naučí žít podle pravidel, když se naučí soupeřit a soutěžit a spolupracovat a nakonec může dojít tak daleko, že ta pravidla zruší. Ale ty představy, že by se konflikty odstranily tím, že se odstraní pravidla, odstraní hranice, jak si to představují třeba anarchisté, to je velmi nebezpečná iluze, která končí tím, že se vrátí hlubokým regresem zpátky do toho nepřátelství. Tak, děkuji vám za pozornost.